Čau, já jsem Mára a vítám vás na letošním SH Campu 2022. So sit back, relax, begin. It's too early for surrender, too late for a prayer. We can't go to hell if we're already there. They say the end is coming and I need to prepare. We can't go to hell if we're already there. Já si myslím, že jsme to všichni přežili ve zdraví. Já už jsem teda zdravý, aspoň konečně. A myslím, že jsme to všichni náravně užili. Doufám, že jste to užili i vy, účastníci tábora, který se teď koukáte na tohle video, nebo i jenom vy, co se koukáte na tohle video. Je to rozumný. A já se těším na další seplový turnus. Myslím si, že se máme určitě i my na co těšit. Jdem to dobalit, jdem se najíst, jdem spát a pojedeme na novo. Takže se mějte krásně a čau. Vidíme se příští rok. Čau. Já jsem krásný, jsem takový, Marta, jsi tady celou dobu vedle mě, jsem držel.